Na kurtu číslo jedna je na skončil první set, které Pirsko vítězilo 11-5 a ujalo se v zápase s Baskicem vedení 1-0 a na kurtu číslo dvě jsme v koncovce třetího rozhodujícího setu, kdy 8-5 vede Kanada na rakouskou dvojici a do tohoto stavu si rakouská strana vzala time out. Takže změna, je to timeout rozhodčího na ošetření rakouského hráče, takže tento timeout bude 3 minutový.
Na obou kurtech byly téměř současně odehrány oba dva zápasy. Na kurtu číslo jedna i ve druhém setu zvítězilo Irsko nad Basky, tentokrát 11-6, čili 2-0 na sety. A na kurtu číslo dvě zvítězili kanadští borci nad těmi rakouskými 2-1. Na kurtu číslo jedna se předbíhal událostem, protože se ten druhý set hraje a Baskové notně dotahují, že to 9-10.